Procvičíš si čtení slabik a slov s otevřenými slabikami, která obsahují F. Fe. Fa. Fu. Fi. Fo. Fi. Fu. Fí. Fá. Fó. Fé. Fa. Fara. Fú. Fúra. Fe. Fena. Fi. Fičí. Fíky. Fúra. Fara. Fára. Fouká. Fena. Foto. Filé. Fauna. Fileta. Fazole. Fasáda. Fujara. Fyzika. Finále. Filuta. Zoufalé. Fanouš. Nezafouká. Nepofouká. Nyní si celé video přehrej znovu, stlum si zvuk a pokus se všechna slova přečíst.